Jestli můžu poprosit, tak jak se cítil tady v podstatě, když tě bereš jako před domácím publikem nebo v návrat domů, nebo jak to vnímáš tohle ten tak zápas? Beru to tak, furt pořád tady bydlím, asi 30 km odsud a vyrůstal jsem tady vlastně a mám tady k tomu dobrý vztahy. Samozřejmě teďka jsem v Plzni, tak hraju do Plzeň a tam to mám taky rád, takže jsem se vždycky rád vracím. Pocity z toho zápasu? Pocity z toho zápasu, tak nebylo to lehký. Měli jsme za sebou v nohách zápas se Spartou, těžký zápas. Nechali jsme tam hodně sil, ale prostě jsme si říkali, že další zápas je pohárový a nechtěli jsme k tomu přistoupit laxně a chtěli jsme i tenhle zápas vyhrát a i když domácí dneska vedli, tak se nám to podařilo otočit a pak jsme i vlastně celý zápas jsme dobře kontrolovali balon, ale jednou nám tam Hradec dobře z breaků utek a hrál dobře, a druhý polčas tam už jsme měli převahu víc. Jsem se chtěl možná zeptat na ten první gol, to byla celá slušná rozborka. To bylo slušný, to musíme hráči pogratulovat za super kombinaci. Jaký to byl zápas proti Plzni, nakonec to hrál lepší výsledek než Sparta, co to Tak kdybych to zhodnotil, tak myslím si, že zápas pro Hradec to byl vynikající. Za prvý dostali šanci hráči, kteří tak často nehrávají, i já. A za druhý myslím si, že jsme podali výborný výkon. Samozřejmě určitý mouchy v tom výkonu jsou a kvalita Plzně je úplně někde jinde, ale myslím si na to, v jaký jsme krizi, a tak si myslím, že se to podařilo, i když jsme samozřejmě zase nevyhráli, ale doufám, že jsme diváky na neděli na neděli. Náš gól, to už to se tváří, jako že nevěříte, že jste se zrovna proti Plzni prosadili. Abych řekl pravdu, já jsem se skoro rozberečil, takže jsem si musel lehnout, aby to nebylo vidět. Já se ještě zeptám, možná ten dnešní nějak pomoce do toho nedělního zápasu s Libercem? Já doufám, že ano, poněvadž jsem se snažil, doufám, že to bylo vidět. Samozřejmě opořenil jsem to gólem, což je vždycky plus, ale já jsem se vydal, tak doufám, že trenér si toho všimnul, já bych byl samozřejmě rád vyhrál. A jako tým, může vám to taky pomoct jako celému týmu, přece jenom sehráli jste z Plzní relativně vyrovnaný zápas a v tabulce jste úplně někde jinde. Tak jak jsem říkal poprvé, já si myslím, že tady ten zápas, i když jsme prohráli, tak pro nás byl velkým přínosem, jak už hráči, kteří nehrajou a podali výborný výkon, jako třeba mladý Trubač, tak i takový ten pozitivismus do neděle si myslím, že je ku prospěchu. Tak jo, díky. Já taky děkuju. Pavle, nastoupil jste po dlouhé době základu, skoro po 3 měsících, tak jak jste se na to těšil dneska? Tak těším se na každý zápas a těšil jsem se i dneska. Těšil. No. Jste nastoupili s trošku zvláštním rozestavením, byli na hřiště jenom 3 obránci. Nebyl jste z toho nervózní, že přece jenom se budete muset víc vracet, větší důraz na defenzivu pro vás? Nervózní jsem určitě nebyl a jak jste říkal vy, tak jsem se těšil a já si myslím, že chvilku nám trvalo, než jsme si trošku zvykli na to rozestavení nebo na tu sestavu a samozřejmě pro nás, co nehrajeme, je to šance získat zápasovou praxi a určitě ale na začátku bylo vidět, že jsme některý z nás dlouho nehráli. Přece jenom už trenérovi pomáháte hodně i s taktikou. Je tohle rozestavení něco, co třeba se odpozně dá čekat i v lize proti těm, řekněme, slabším soupeřům? Tak já myslím, že možná tam bylo jenom v jménech jiný rozestavení, že vás to zmátlo trošku, protože jsme hráli klasicky na 4 obránce a 2 hráče. Ondra Vaněk hrál vpravo dneska nezvykle, takže určitě pro něj taky těžký zápas, nezvyklý post, ale zvládli jsme to výsledku, my jsme chtěli tady vyhrát, aby jsme si vytvořili dobrou pozici do odvety a to se nám povedlo.